Před pár dny jsem konečně dokoukal kompletně celý Attack on Titan. A můj bože, to bylo tak skvělý. Fakt jako je mi tak hrozně líto, že to nebylo delší. Fakt, že jo. Ale teď už si jdeme konečně zahrát hru, která je na tohoto anime úplně totálně zaměřená a vyšlo to právě teď. Vidíte tu nově videjka, dneska tady máme novou hru, která se jmenuje Attack on Titan Revolutions. Tato hra je úplně kompletně zasazená do Attack on Titan univerza a pro ty z vás, co vůbec totálně neznáte Attack on Titan, styďte se. Je to fakt extrémně skvělý anime, tak koukejte se na to podívat a budete z toho brečet jako já. Mě to celkem překvapilo, že v podstatě před pár dny právě ten Attack on Titan Revolutions vyšel, že jsem čekal trošičku, že to přivíde teda jako, jak to říct, no trošku dřív, ale já jsem to extrémně zvědavý. Tato hra je o tom, že vy si vytvoříte svoji vlastní postavu, kterou jsem si teďko tady teda vytvořil, můžete si ji fakt jako nakustomizovat do posledního puntíku, můžete tady dát třeba i speciální nějaký outfity a podobně. Já si dám klasický ten outfit prostě, který se mi nejvíc líbí asi jako z těch prvních třech sérií. A rovnou si tady můžete dokonce i získat nějaký jakoby nickname právě, nebo nickname, právě jakoby příjmení nějaký té vaší rodiny. A já tady mám Krugera, takže super. Kruger mi hází Attack Titan stats plus 5% a minus 5% na critical chance, což mi nevadí. My jsme v té hře, jenom abych to teda nějak jakoby dopověděl, tak vy si v podstatě vytvoříte svoji vlastní postavu, takhle vypadá z druhé strany, vypadá velmi pěkně. A tu vaší postavu vy pustíte do světa a budete za ní hrát právě v této hře. A vy vlastně budete moci zabíjet kompletně všechny možný titány a podobně. Nevím, jestli se můžete stát i titánem, to teda nevím, ale vypadá to naprosto luxusně a já se to strašně těším, protože jsem to viděl všude možně, nevím, na TikToku, na Instagramu, jsem viděl z toho videa a říkal jsem si, kurňa, to si chci zahrát, chci to natočit na videjko, protože to fakt stojí za to. A jo, taky budete vědět, že vlastně koukám na anime, kdyby to někoho zajímalo, že jo. Napište mi ještě do komentářů, jestli jste viděli Attack on Titan, budu si to moc rád. Samozřejmě budu muset, když mi hodíte like na tohoto videjko, jako vždycky. A wow, kamo, já už jsem ve hře. Oh no, kamo, jak tady můžete běhat? Let's go. Počkej, můžu už tady nějak jakoby přímo lítat? Nemůžu. Kvéčkem, Ečkem, pej si můžete normálně jakoby nějak jakoby střílet do těch různých lokací, abyste se mohli nějak přitáhnout, ale zatím teda jakoby to nějak tady asi v tom lobíčku nefunguje, což je celkem na jednu stranu škoda. Jinak jsme shiftem si měníte, jestli chcete běhat nebo ne. Brvej, toto je koukám nějaký obchod, to mě moc teďko jako asi nezajímá, ale můžete tady si koukám kupovat nějaký různý blbůzky a podobně. Já jsem hrozně zvědavý, jak se to celý kompletně ovládá. Samozřejmě asi půjdeme nejdřív lidi na nějaký menší tutoriál, protože se samozřejmě chci naučit, jak se víceméně to všechno tady hraje. Ark Jäger tady, ok, nějaký týpek. Regiments, ok. Spencer Ackerman tady je, ok. Můžeme si doma tady dát nějaký jiný regiment, nebo jak to mám jako chápat? Tady jsem chápat jenom grupky, tak trošku jako nechápu. Jo, já vím co! Vandalové, join, let's go. Aha, skvělý za Robux, tak nic. OK, dokonce koukám, že si tady potom můžete upgradeovat vaše skilly, vaši postavu, můžete mít prestiž a dokonce i váš gear, který si tady můžete prostě upgradeovat. To je cool, akorát potřebujete samozřejmě nějaký prachy. No nicméně, nebudu to zdržovat, jdem už teda konečně do akce a jdem se teda mrknout na to, jak se to lidi momentálně teda hraje, protože jsem na to neskutečně natěšený a chci si to už konečně zahrát. Takže lidi, ale momentálně nemám myš, jo, tak jako nevím teda jako co mám teď jako sakra s tím jako dělat. Bože můj, to úplně nesnáším, když máte ty shift locky tam daný. Jo, há, to na to pomocí CTRL, OK, tak nice, konečně děkuju. Missions, takže, pojďme si dát úplně to nejzákladnější, tady koukám, to je Shinganshina, kamo, nevím, sorry, japonsky, vůbec mi to nejde přes jazyk, ale máme tady Shinganshinu, pak je tady Trost, Outskirts a Giant Forest, OK, OK. Já na to koukám, tady to máte zrovna jako XP boost, takže asi půjdu do té nejzákladnější lokace, kterou mám jako já asi nejvíc v srdíčku a dáme se do toho. Já to tady teda jako dám. Půjdeme asi na to sami, nebudu asi na nikoho čekat, protože to bych tady asi čekal půl roku. Případně, když tak si můžu zahrát s někým s váma, když si budete samozřejmě chtít se mnou zahrát a připojit se na mě, tak by to bylo celkem peckový. Ale jdem se o to vrhnout. Já jsem hlavně zvědavý, co bude vaším úkolem. Jestli vaším úkolem bude, jo, zabít titány, rozumím. Prostě zabít 16 titánů. Let's go! Kámo, jsou tady všude, OK, dobře, pojďme se přichytnout a letíme. Kámo, dobře, už ho tady máme, pár těch titanů tady máme, no let's go, kámo. To bude hrozně kámo, tak to ovládání, tak to je pecka, počkej. A to je automatický jako ovládání, jako pokud to chápu dobře, že v podstatě vy kliknete to tlačítko a automaticky vás to připojí
na nejbližší střechu. Dobře, tak to vypadá velmi, velmi zajímavě a hlavně já jsem se teďko někam kámo bugnul a vůbec nevím, totálně kde teďko jsem. Kurňa! Dobře, musíme se do toho nějak teda lidi pustit, jo? Pojďme se pustit do nějakého toho zabíjení. Já teďko jenom koukám, jak se to celý kompletně teda ještě jako ovládá, protože je to pro mě takový trošku jako nový a chaotický. Takže pojďme se pustit teď do nějakých těch titánů, který tady máme přímo před sebou. Počkej, já se vypustím takhle nahoru. Počkej si, počkej. Můžu nějak se přímo dostat k tomu titánovi nějak? Jo, let's go. Nevidím ani prd, kámo. Aha, on mi sežral. Kámo, tak to bude pecka, dobré, tak to bude mega vtipný, protože já se fakt jako musím jako zorientovat na mě, jak se to ovládá, protože já už jsem viděl opravdu týpka nějakýho, který mu se to fakt jako dařilo, chápem se, jakože jde úplně tam lítal jak magor. Ale já prostě zatím jako nevím, jak se to moc jako ovládá, jo? Je to zatím takový celkem jako chaotický a snažím se v tom nějak jako vyznat, jo, je to, víte se mnou lidi strpení, bez legrace, jo, nějakého toho titána potom teda nějak určitě porazím, já to věřím. Pro mě by nejlepší bylo, kdybych se vždycky vybustil někam jako úplně totálně nahoru a pak si to prostě tajistil tím titánem nějak rozdal, že bych mu prostě odseknul ten krk a byl by to skvělý, jo, ale zatím se mi to fakt jako vůbec totálně jako nedaří, jako nějak se takhle jako k tomu titánovi prostě vůbec jako dostat. Dobře, maximálně takhle tady můžu nějak kukuchnout a to je jako tady jako všechno, co se mi jako vůbec podařilo, což je pěkně na prd. Dobře, já hlavně nejlepší pro mě by bylo, kdybych tady samozřejmě měl jenom jednoho titána a ne ty 10 titánů najednou, jo, což je teda bylo pěkně na pěst. Když jsme mám tady nějakého jednoho titána tady teďko dole, tak já bych zkusil se k němu nějak dostat, pokud by se mi to teda jako nějak podařilo. A tady mám to jednoho titána, schválně, hele, op. A počkej si, já se tady dostanu takhle nahoru na tu střechu a whoop, ok, pojď. No tak teda, zatím se mi to nějak jako nedaří, já potřebuji na toho titána, kámo, jako počkej, hop, počkej si, můžu se nějak přímo na něj přichytit? Ne, moc se mi to zatím nedaří, jediný co, tak mám dát vždycky ho teda se nějak jako trošičku seknu a to je všechno. Počkej, nahoru, let's go, ještě. Jako, ono to je taky možný tím, že mu skoro nedávám žádný damage kvůli tomu, že mám ještě jako úplně totálně jako na prd gear, jo. Teď jsem si to teda musel reloadnout. Tak jako, snaha tu je, jo. Ty krásu, kolik vás tady je, já jsem z vás zbál. Véčko! Dečko, už má. On mě chytil do ajzu! Klikej, bože můj! On mě sežere! Dobrý, jo, tak ne, jedu v cajku, jedu v cajku. Kámo, kolik vás tady je, já se z vás zblázním, můj, vy chcete tady prostě ušlapat. To nedávám. Jako možná bude lepší opravdu asi hrát s více lidmi, co jak na to teda koukám, což je teda pěkně na prd, ale ne, kamo, už jsem zase v jeho hlavě. No, v puse, chápem se, jo. Zatím je to teda jako velmi chaotická hra, jak na to teda momentálně koukám, ale tak jako snaha tu je nějaká, jo, že se opravdu jako snažím s nima bojovat, počkej, kuchej! Proč mám oči méně resilient? Vůbec totálně jako nechápu, co tím jako na mysli, ale dobře. Kámo, teď jsem porazil do titána, abyste to zrovna neviděli! Dobrý, no tak já se to vykašu, kámo, dobře, já si musím teda reloadnout teda moje meče, dobře, já jsem si reloadnout teda mu teďko meče, a sebral jsem si je, skvělý. Zrovna jsem zabil titána, vy jste to neviděli, protože jsem si říkal, kámo, bůh ví, jestli se mi teďko vůbec jako podaří, ale kámo, ono se mi to fakt podařilo, já jsem trošku jako nechápal. Počkej, pojď. Pojď se k tím u nohy. Dobré, to moc jako nefungovalo, ale teď. Pojď se, no má, musíš ze zadu, musíš prostě ze zadu, jako má ten krček, jo, chápem se. Tamhle ten, proč je červený? Jo, aha, ne. Kámo, já budu za chvilku mrtvej. Já budu za chvilku mrtvej a oni jsou strašně rychlí, úplně totálně v hajzlu. Oni mě úplně pronásledujou totálně všude, já to nechápu. Prostě, proč jste tak rychlí, zmetci? Reálně asi teďko připadám, jak kdybych opravdu byl jako v té bitvě, jako v té první sérii a jako totálně taky nebyl. Úplně se cítím jako ty týpci, co tam byli v té bitvě a nevím, co proti ním mám dělat, abych je porazil. To je úplně nejvíc na prd, kam mám minimum hápek. Počkej, pojď, sekej. Dobře, moc se teďko chránil krk, tak to bylo pěkně na prd, no. Dobré, pojďme ale už chytit poslední nějakého toho titána a máme to snad, doufám, vyřešený. Dobře, teď, hopčky, hop. No tak. Ne, už byl se koušou! A umřel jsem. A to je to easy, lidi, a to je to easy. Ta hudba v pozadí, jako vážně. Kámo, dostal jsem 51 goldů a 21 expů. Pojďme a tretry, jde to zkusit ještě jednou. Hele, jako snaha tam byla, jo.
snaha tam byla, tak to beru, jo, a, ale je to na mě teda docela jako zatím těžký, vůbec musím se fakt v tom jako nějak jako tady zorientovat, jak prostě se dostat přímo za toho titána na tady jeho krček a kuchnout ho tam, je to, pro mě je to hrozně jako ještě složitý, no. Dobře, pojďme si vyhlídat jenom nějakýho jednoho titána a ne jak jsem tam předtím do nich naběhnul a vůbec jsem totálně jako nevěděl jako co mám jako dělat dřív, jo, takže nějak to zvládnem, věřím tomu, jo, tamhle... Co to moje postava nedostičně sdělala, VTF nechápu. Pojďme, hele, pojďme se dostat tamhle k tomu jednomu titánovi, který tam se teda jako někde viděl, že tam teda snad nějaký jako je. Kam, ale toto titán jde prostě pecka. Pojď. Počkej. Moc se otáčí, kurňa, kurňa. Vylez nahoru. Vylez nahoru. Hej, toto je takový jako chaotický jako. Než se prostě dostanete na tu střechu někam. Za toho titána. A počkej, kámo, musím se připíchnout na něj a přímo na ten jeho zátylek, nebo jak si tomu říká, že jo, kurňa, vážně si do mě musel kopnout, ty zmetku jeden, už jsou tady dva, no to je úžasné, já se to vykašlu, kámo, já se to vykašlu, už jsou tady dva týpci a už mě jdou zase kousat, já to nedám, ani jednou, ale asi jak na to koukám, tak kdybych byl v té bitvě prostě, tak jako bych nedal ani prd. Kámo, let's go, jeden titán! Let's go, teď jste to aspoň teda konečně viděli, že jsem aspoň jednoho porazil. Ale no tak. Počkej, D, A, S, A, ne kurňa, vy to musíte dávat asi automaticky, podle toho, co vám to teda právě říká, ne, že prostě všechno klikat automaticky, jako jak má mrtno, což je teda docela naprtno. Počkej, hop, kvéčko, a počkej, já už možná asi vím, počkej, hele, Ačko. Minutku, musím se přitáhnout, dát si dát si space, aha, už mě se chytil, no tak to je pěkně na pěst, kámo, no tak, dobrý, vychytal jsem to, let's go, kámo, pěkně jsem mu dal asi pryč očička, no tak, počkej, já se musím reloadnout ty moje meče, dobrý, hop, je tam! Kámo, už se to začíná dařit, už se mi začíná dařit, už mám konečně dva titány down, let's go. Ne, že ne, jako, je to opravdu jako hrozně jako chaotický, než se to opravdu jako naučíte, ale věřím tomu, že až budu mít nějaký skills v tomhletom, tak to bude fakt jako pecka a budu tady lítat jak Levi, kámo, úplně nejvíc. To se mi vždycky úplně totálně nejvíc líbilo, jak úplně Levi byl úplně totálně smooth prostě v tom anime, že ten si prostě tady úplně s nima pohrával, ale prostě ty titáni vůbec jako totálně jako nikdy nevěděli, což byl prostě peckový. Počkej, aj, kdo mě kopnul zase, že jo. Tak počkej, popojdem si, ano, tak a já si ti oblítnu. Si. Oh, do nohy, dobře, no tak to nic. Tak, zkusíme znova. Mám mě kousnul, kámo, jo. A, dobrý, hele, hop. Ale ne, potřebuju do hlavy, bože můj, a ne do nohou, pořád, bože můj. Dostat se nahoru. OK, a teď máš možnost. Počkej, tak znova, tak to obejdi, děkuju. Ty moje nožíky už skoro nejsou, což je pěkně v hajzlu. Let's go, další titán down, už mám tři krásně slejnutý, kámo, já jsem mega spokojený, že se mi to konečně fakt začíná dařit, tamhle rovnou dal další titán, takže pojďme se klidně za ním rovnou dostat, dobré, dostat se na střechu, tak pojďme na to, hele, víte mi co, já vždycky mu zkusím podtáhnout ty nohy, nebo podseknout, a pak třeba to vyjde, jo, prostě jak bude na zemi, ha, kurňa, moc pozdě. Ještě jednou. Hop. Nice. Level up, kámo, a další titán je down. Hele, už se mi fakt to začíná dařit. Na začátku, jaký to byl chaos. Tak teďko se cítím velmi už dobře, ty kráso. Ale na to, že to je zatím jako easy, jako, takže to musím dát taky na to ohled, jo. Což je takový naprd. Jinak dost by mě zajímalo, protože tam je jako jeden ten titán označený jako červený. Dost by mě zajímalo, jestli mají dokonce i v té minihře udělaný nějaký jako speciální titány. Protože jestli jo, tak by to bylo fakt jako podle mě hrozná pecka, kdyby tady potom třeba byl Armor Titan a podobně. Kámo, Beast Titan, kdyby tady byl a to by bylo fakt peckový. Hele, počkej, nožičky, musíme... Dobrý, na zemi. Ne, není na zemi, já jsem na zemi. Kurňa, běž pryč, odíkej. Počkej. No tak. Počkej, přitáhni se k ním, kurňa, no tak. Musíme to zvládnout, ještě tady ty dva chci dát nějak. Proč mám najednou čtyři titány, že jsem dal, vůbec nevím, jak se mi to sakra podařilo.
Možná předtím jsem nějakýho, tam nějakýho kuchnu, nevím už. Ale já měl dojem, že jsme dali jenom 3, ale tak nevadí, já jsem jako rozhodně spokojený, když mám teďko jich víc, že jo. Kurňa, já jsem kolem nich furt neustále jak mamrt. Hlavně já za chvilku nebudu mít žádný meče, což je docela dost na prd teda, ne, že ne. Dobrý, jednou jsem kuchnul nohy, takže skvělý, ale teď potřebuju ještě se k němu dostat. No tak, koho jsem kuchnul teďko najednou zjičuji se, už nemám, nemám meče. Kámo, já jsem v řeti. Jo, dobrý, mám ještě jedny. Já jsem si myslel, že už nemám nic, kámo. Tak počkej, nožičky. Nice. Podseknul jsem mu je, teďko všichni jdou teda za mnou a... A... Let's go, další titan down. Hej, dobré lidi, začíná se mi dařit docela, Vždycky musím podseknout ty nohy, aby byl na zemi a nechránil si ten svůj podělaný krk, že jo. Pak to bude úplně totálně v cajku. Sakra, ale já jsem chcípnul teďko, mě došly meče a já neměl nic najednou. To je v hajzlu, musím si upgradeovat gear, ale už mám aspoň 255 goldů, takže konečně aspoň něco. Jo, jo, aspoň mám konečně jako nějaký peníze, mám teda asi teďko jenom 300, takže si moc jako toho neupgradeu, ale furt lepší než nic. Já to tady lidi lívnu, jsem zvědavý, jestli se mi teda podaří něco upgradeovat, jestli třeba náhodou, nevím, jsem splnil nějaký quest nebo něco, ale spíš si myslím, že určitě ne, protože jsme ani jednu misi neudělali úspěšně. Takže tak já jsem rád, že vůbec máme nějaký jakoby upgrade, co se týče jako těch mých levelů, že jsme v podstatě měli nějaký level up, to se určitě jako samozřejmě hodí. A vlastně já se ještě na to tady mrknu, pojďme dát upgrade a tady teda koukám, že nějaký, mám 2 skill pointy. Co to znamená? Že budu dávat větší damage, to si můžeme samozřejmě dát, ale stojí to teda samozřejmě nějaký coiny, koukám taky dokonce. Hápka, že můžeme mít víc hápek, anebo durability, kámo, let's go, to by bylo skvělý. Já nemám bohužel goldy, takže nemůžu to dát, ale bylo by to fakt skvělý, kdybych si tady mohl dát. Jenom teda potřebuji ty upgrady, mám teda 300 goldů a 25 nějakých diamantů, vůbec nevím, k čemu jsou, ale všechno si tady potom můžete upgradeovat, takže pro týpky, který mají rádi Attack on Titan, je ta hra fakt jako velmi, velmi dobrá, prostě pecka. Mě to baví, takže určitě lidi, pokud se vám video líbilo, hoďte určitě like, zahrajte si to, jestli to máte rádi, v podstatě Attack on Titan Universe a uvidíme se, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.